Hello, today we will show you the delivery of Horsebox to the Czech clients in Czech Republic. This is Excelgen 5XL with competition system. The Horsebox is finished, checked, polished, so you can go. Takže Pargát jsem si vybrala proto, že nejlepší jezdci v České republice ho používají, to mě nadchlo. A co je skvělé, co se mi nejvíce líbilo, je osobitý přístup při výběru a poradenství, jak vlastně auto si v podstatě vybrat a nakonfigurovat. Tak tohle bylo skvělé. I to, že komunikujete se zákazníkem, který auta používá a pořád vylepšujete. Takže věřím tomu, že i my se staneme dobrými uživateli a ze zkušeností potom předáme zase naše ty zkušenosti a budete moct to vylepšit třeba ještě. Okay, that's it. The handover was fine. Customers seems to be really satisfied. Horse was also okay. So thank you very much and see you next time. Bye.